Dobrý den. Návod na nastavení Adobe Photoshop do základního nastavení všech funkcí a oken. Jak vidíte, tak si tady nastavím třeba okno, nebo u nástroje magnetické laso, šířku, kontrast, hustotu. Samozřejmě pokud někdo delší dobu, nějaký začátečník, zkouší pracovat s Photoshopem, zkouší různé funkce, okna a tak dále, tak potom samozřejmě neví, jak se dostat zpět do základního nastavení. Když Photoshop vypnu a poté opět zapnu, tak mi tam zůstane toto nastavení nebo jakékoliv jiné, které máte vy a nevíte, jak z toho zpět. Teď ho zapnu znova. A jak vidíte, tak program si pamatuje všechna nastavení, které jsem při minulém spuštění aktivoval. Mohl bych to samozřejmě všechno ručně upravit do základního nastavení, ale samozřejmě začátečník si takové věci nepamatuje. Takže teď vám ukážu, jak jednoduše obnovit vlastně výchozí nastavení po instalaci. Vypnu si Photoshop, najedu na tlačítko Start, ovládací panely, najdu si možnosti složky, a protože nastavení se dá zobrazit pouze po aktivování zobrazení skrytých složek, což udělám zde. Možnosti složky, zobrazení. Zde máme zaškrtlé nezobrazovat skryté soubory. My dáme zobrazovat skryté soubory, dáme použít a dáme OK, potvrdíme. Teď si otevřeme primární disk, na kterém máme nainstalován vlastně celý systém, většinou je to svazek C. Otevřeme, najedeme na složku úsr, najdeme si svoje jméno, já jsem tady pod jménem Adobe, otevřu, otevřeme složku app data, otevřeme složku roaming, zde si najdeme program, složku Adobe, otevřeme, najdeme Adobe Photoshop, tuto složku také otevřeme, zde máme složku Adobe Photoshop Setting, otevřeme a zde máme tyto složky 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. V těchto složkách se vlastně ukládají všechna nastavení. Pokud je vymažeme, můžete si je zálohovat třeba na plochu, dáme novou složku, tyto složky přetáhneme a máme udělanou zálohu. Já si to vymažu, protože to teďka nebudu potřebovat, protože po zapnutí Photoshopu mi všechny ty složky se opět objeví v této složce a budou v základním nastavení. Takže teď zapnu opět Photoshop.
A jak vidíte, všechno mé přednastavení zmizelo a mám to v základním nastavení jako po instalaci. Takže teď mohu opět pracovat s čistým nastavením. Teď vypnu a ukážu vám, že opět v té složce máme opět zpátky všechny složky s nastavením s výchozím, takže to je vlastně celý reset nastavení u Adobe Photoshop. Děkuji za pozornost.